co jsem pochopila z těch videí, kde se ty holky stříhaly, tak si ty vlasy dali takhle. Prostě úplně tak si je při to. Vzali gumičku a takhle si je zavázali, že? Jestli jsem špatně. Trošku si to pohledí. Tak to dělali v další části. Si takhle. Mám strach. No ještě mám jednu. Tak to dám asi. Si bych si chtěla říct, já se bojím. Vypome. No, tak si to dám třeba takhle. Ty pičo, teda ne, to ne. Tak to dám dělí. No, ještě trošku míň. Moje vlasy. Ale mám tady úplně pičůžky. To jsou tupý. Ale co už. Teď nevím, jestli si mám vzít ještě jednu gumičku. Abych si to jako... Ups. Přitom. Víš jako. Abych si to... Aby mi ty vlasy nepadaly. Na zem měl tady bordel. Jo, tak jsem si dala takhle dvě. Vidíš, mezi. A postřihnu to. Akorát asi mám mít zuby. Seru na to. To prostě střihnu. Asi takhle. No, pič. Já jsem to udělala. No, moje vlasy. Hezké. Ale je to trochu křivý. Si vezmu ty dvě nožky, jinak to zarovnáme. Tady na vanu, chvilku ještě. No, ještě to zarovnám. S těma tupýma nůžkama to ale můžu nejde. Teď to taky bude hodně zubá. Hej, já jsem ostříhaná. Co to? To je divný. Jako já jsem si dala úplně že kousek. To je třeba 10 centiáků. Ale víš co, to je prostě rozdíl, když si to tam dám, tak já jsem hodal. Já jsem pičo. Ale jako myslím si, že to vypadá úplně živě ty vlasy už teď. Ty to takhle, oni to dělali tak prostě ne. Ale tady ty nůžky jsou lepší, takže to nutíme, ale zdá se mi to ty vole. Nějaký křivý. No jak se to dělá? Když já mám takový napíšu vlastně. Si tak, No. Podíváme se na to. Já mám vlastně jen píča. Proč? To nechci ani vidět. Já jsem měla pod zadek. Oh shit. Piče moje. Ne, co jsem tam udělala? Počkej, ne? To jedu. Prostě, to jsem asi vypadala, já si totiž na to nevidím, ale vždycky, když jsem dělala takhle, tak jsem dělala až takhle. No tak se na to podívejte. Jo, já to mám určitě úplně křivý. Já jsem měla, tady mám vlasy a já jsem měla se. Chápeš to? No tak, moje vlasy.